Ktýlov prožívá svou finálovou v sobotu a už máme za sebou finále Amateur Tour. Tady její vítěz Jaroslav Vábek poprvé. Konečně to vyšlo. Tak těšil jsem se a konečně to vyšlo. Jak dlouho jsi čekal? Tak já si myslím, že jezdím 3 roky, takže 3. rok. Do této chvíle maximálně 5. místo, to bylo nejlepší, takže dekorování to bylo, ale stupně vítězů ještě ne. Dnes velká chvíle, 2x základní parkour bez chyby, 2x rozeskakování tedy. Co bylo jinak? Tak výborný povrch, výborně skákali koně, prostě euforie. Já nevím, co bych řekl, já jsem nervózní, já prostě nevím. Pojďme od kvalifikací, jaký byl celý ptýrovský meeting? Tak, Kobra skákala výborně, ta nechtěla dělat chybu, Bílej byl trošku unavený z toho tepla, ale prostě užívám si to, jsme tady od středy, takže tady to byla taková třešnička na dortu. Dnešní sobotní finálové boje budou pokračovat dál. Celý meeting provázelo poměrně hodně teplé počasí. Jak to hodně bylo limitující pro tebe a samozřejmě pro tvoje koně? Tak, Kobila je taková kremnatější, tak to byla v pohodě. Valach je takový mastodontnější, tak ten to nedával moc. Tak jsem chladil každý 2 hodiny, dali jsme elektrolit a dneska to vyšlo. Dnešní velké finále, parkoury od polského stavitele Lukáše Jankovského, jak hodně byly náročné? Přeci jenom byli jsme zvyklí, že ve finále Amateur Tour chodí 10, 12 dvojic bez chyby, dnes pouze 4. Já myslím, že to bylo tím, že ty koně byly unavený po 5 dnech, ty parkoury byly relativně dlouhý, ale korektní pro koně postavený, když byl velký větší skok, tak byly v distanci, takže jim ty parkoury moc líbily, dobře se skákali. Kdybychom tento rozhovor dělali před soutěží, koho by si označil za největšího soupeře? Já jsem byl tak nervózní, že jsem moc nevěděl, kdo vůbec jede, takže já se soustředím na sebe, já jsem rád, jdu do kola a já nevím, abych na to odpověděl, jo. Největší favoritka tady nebyla, nebo dvě, takže já jsem se soustředil na sebe, já jsem rád také, že to dopadlo. 4 dvojice bezchybné po základním parkouru, v rozeskakování 2x, ty, jaké byly pocity na opracovišti? Tak pocity, když tam padlo po druhé bydlo, byly euforické a už jsem nastupoval úplně v pohodě. Takže prostě už mi bylo jednak jdu s Bílým, užíval jsem si to a říkám, tohle to jsem ještě v životě nezažil, takže já jsem nadšenější než ty děti, které ten nevím nemají. Manželka tvou průvodkyní v rámci jednotlivých meetingů skokového poháru, jak ona to prožívala? Já si myslím, že je nervóznější než já a moc mi pomáhá, moc bych chtěl to poděkovat, že je mým parťákem. Dnešní program je hodně náročný na Ptírově, až do pozdních nočních hodin. Vydržíš tady a budeš sledovat noční velkou cenu? Já si myslím, že tady vydržím a ten večer si pořádně užiju, jako to se nebojte. Máš favorita pro velkou cenu? Tak myslím si, že tady je Aleš, Natálka, spoustu jakoby kvalitních koní, ale stát se může cokoliv, takže myslím si, že Aleš by mohl vyhrát. Přejeme každopádně hezkou sobotu, ale především krásný večer. Děkuju moc všem.